3. května 2021. To je datum, od kterého se nám všem po dlouhé době otevřely dveře kadeřnických salonů. Jaké podmínky musí provozovatelé, ale i zákazníci dodržovat proto, aby mohli kadeřníka navštívit? Nutností je prokázat se buďto negativním testem na COVID, očkovacím průkazem anebo potvrzením o prodělané nemoci. My jako obsluha každých vlastně 7 dní musíme mít negativní test. Musíme si o tom vést evidenci. Stejně tak i u zákazníků musíme mít nějaké potvrzení, že prošli testem nebo prošli covidem, mají ochrannou lhůtu, anebo že jsou na očkovaní. Provozovatelé kadeřnických salonů musí dodržovat ještě jedno důležité pravidlo, a to jednoho zákazníka na 15 metrů čtverečních prodejní plochy. Samozřejmostí jsou 2metrové rozestupy, ochrana dýchacích cest a volně dostupná dezinfekce rukou. Určitě jsou zvýšená hygienická opatření, na všech možných odkladových plochách máme dezinfekci rukou. Po každém zákazníkovi dezinfikujeme povrchy, čisté ručníky, všechno to je prostě samozřejmost. Mnoho podnikatelů své salony nezvládlo v uzavřeném režimu udržet. Kadeřnictví, kde jsme natáčeli my, se to naštěstí netýká. Období to pro ně ale nebylo lehké. Nějaké podpory od státu se dočkali, a to v podobě COVID nájemného a 500 korun na den. Výdělek, který salon má, když je otevřený, to ale samozřejmě ani zdaleka nenahradilo. Dohnalo to spoustu kadeřnic a nejenom kadeřnic k tomu, že svoje služby provozovali v domácím prostředí, a myslím si, že to určitě nebylo pro tu situaci dobrý, že by se to daleko líp dalo zvládnout v salonu, kde by se ta hygiena a celkově ta dezinfekce dala dodržovat daleko lépe než v tom domácím prostředí. Byla to dlouhá doba. Určitě už pro všechny to bylo jak finančně, tak i psychicky to bylo jako hodně náročný. A jako nicméně jsme rádi i že za určitých opatření, ale že jsme prostě otevřený. Pro ZKTV Milada Švandová. Thank you.